předávám slovo Vandě Caskové pro dnešní přehlídku koní And I pass the floor to Vanda Caskova, who's going to start with the first performance. Dobrý den, já vás tady vítám. My jsme si pro vás připravili takovou malou ukázku koní, kteří pracují v hypoterapii, v hyporehabilitaci. Jsou to ze střední sekce celé republiky. A něco malinko vám k tomu řekneme. Rádi bychom se pochopili našimi krásnými koní, našimi odchovanci, kteří je velmi často vodí, nebo jejich instruktorky. Good morning, everyone, and welcome. We are very happy to be present our... Okay, so I hope it's going to be better now. Good morning and welcome to the presentation of our beautiful horses here. We wanted to present you something about our para-equestrian riding. There are centers from the entire country, from the entire Czech Republic coming here, and you're going to see our wonderful riders, our wonderful horses. Takže poprosím hudbu. So please start the music now. A nastupujeme. So you can see a collection of horses of the Czech Equine Facilitated Therapy Association. Jsou to koně, kteří všichni splnili podmínky udělení licence. All the horses fulfill the conditions to get the license. Takže jako první kráčí Českomoravská Belgická klisna Besina. The first horse that you can see, that's the Czech Moravian Belgian mare Besina. Vodí Markéta Píšová. Jako druhá kráčí Českomoravská belgická klisna Gary. The leader of the first horse is Markéta Píšová. And the second horse that you can see is the Czech Moravian Belgian horse Gary. A Gary vodí Zuzka Prokopová. And Gary is being led by Zuzka Prokopová. Jako třetí kráčí Slezský norický kůň klisna Nora. The third one is the Silesian horse, a mare called Nora. Kterou vodí Klára Šedivá. She's being led by Klára Šedivá. Jako čtvrtý černý braní merenský kůň Ursus. The fourth one is called Ursus, it's a meren horse, a stallion, a black one. Kterého vodí Denisa Rusová. And he's being led by Denisa Rusová. Za ním kráčí Narcis, což je Huffling, Palach. The next one behind is called Narcis, it's a Huffling horse. Kterého vodí Amalka Mašková. And it's a gelding who's being led by Amalia Mašková. Za ním impozantní český tepotrvý Linda. The next one is the impressive Czech breed horse Linda. Kterou vodí Míša Mašková. She's a fey mare and she's being led by Míša Hašková. Za ním potom kůň s názvem Roke Rukleida 8. The next horse is called Roke Euklida 8. Kterého vodí Jitka Bartošová. And he's being led by Jitka Bartošová. Za ním vidíte představitele plemene Hucurský kůň.
The next horse is again a Hutzul breed. Je to Sara. And is called Sara. A vodí Teresa Zahradničková. Sara is being led by Teresa Zahradničková. Za Sarou kráčí Hugi. Behind Sara you can see Hugi. Hugi je fjordský kůň. A vodí Klára Kubošová. Hugi is a fjord horse and he's being led by Klára Kubošová. A potom sekce poníku, jako první je Belš Barbret, podílový Belš, Barty. Then we have the pony section, the first one is called Barty and he's a Welsh bred pony. A vodí ho Martina Janzová. He's being led by Martina Janzová. A potom dvě nejmenší nakonec, jsou to koně v typu pony. A první je Vendelinka, kterou vodí Markéta Šistouberová. And then the smallest at the end, again, pony type horses. The first one is called Vendelinka and she's being led by Markéta Šistouberová. A Kristýnka, kterou vodí Magdalena Mrzenová. And the very last pony is called Kristýnka and she's being led by Magdalena Mrzenová. A nyní poprosím do středu Besinku. And I would like to ask Besinka to go to the center. Klisna 30, 725 Besina. Je česko-moravská belgická klisna. Besina, it's mare 30,723. She's a Belgian, Czechoslovakian Belgian horse, bay mare. Je 11 let. She is 11 years old. Je méně typická na belgického koně. She's a less typical mare of the Czechoslovakian Belgian horse. A je ze sdružení Epona, které působí v Jihomoravském kraji v Brně. She's from the association Epona, that is active in the South Moravian region in Brno. Epona působí jako hyperrehabilitační středisko od roku 1999. Epona is an association that's been active since 1999. A vedle provozování hyperrehabilitace se věnuje také paravoltaži. Next to equine facilitated therapy, Epona is also active in paravolting. Epona je výukovým střediskem České hyperrehabilitační společnosti. Epona is a training center of the Czech Equine Facilitated Therapy Association. Ročně poskytuje služby asi 250 klientům. Every year they provide services to about 250 clients. Od 6 měsíců do 60. Their clients are aged from 6 months until 60 years of age. Pro klienty je připraveno 5 koní s licencemi a Besinka jedna z nich. There are 5 horses of various types with specializations, licenses, and Besinka is one of those horses. Je to velmi pracovitá, přirozeně chodivá klisna. She's a very hard-working mare that walks naturally. Je velmi ochotná ke spolupráci jak s dětmi, tak s dospělými. And she's very willing to cooperate both with children and adults. A uvidíte dneska v několika ukázkách práce. And you're going to see Besinka in several presentations of her work. Děkuji Besince a prosím do středu Gary. So I would like to thank Besinka and I would like to ask Gary to come to the center now. Gary. So you heard a greeting from Gary right now. Gary je šestiletá klisna plemene Českomoravský belgický kůň. Gary is a mare, she is 6 years old, of the breed Czechoslovakian Belgian horse. Jsou to koně, kteří pracují především v tahu. Those are especially draft horses. Ale ještě k tomu jsou schopní velmi dobře pracovat pod sedlem. And they are also very capable of working under the saddle. Gary je v přípravě na hyperrehabilitaci teprve 8 měsíců.
Gary has been in the preparation time for 8 months. She's being prepared for equine facilitated therapy. A přesto už všechno zložila zkoušku. And in spite of that, she already got her license. She passed the examination. Za 14 dní bude skládat výkonnostní zkoušku pro performance na Equine. She's going to pass the examination of performance for cold breed horses in 2 weeks. A je také ze sdružení Epona. And she's also from the organization Epona. A Gary uvidíte také v několika ukázkách. Děkujeme Gary a poprosím do středu Noru. You're going to see Gary as well several times today in several presentations. So thank you, Gary, and I would like to ask Nora to come to the center now. Přichází listná plamena slezský norický kůň. This is a mare of the breed Silesian Noric horse. Je to jedno ze tří chladnokrevných plamen chovaných u nás v republice. It is one of the three cold breed horses breeds that we are having in the Czech Republic at the moment. Noře je také 6 let. Nora is also 6 years old. Je to mladá, silná, velice pracovitá a citlivá klisna. She is very young, hardworking, sensitive man. Její schopností silnou stránkou je schopnost pracovat s klienty jak ze země a právě ve volnosti. Her advantage and her strong point is the ability to work with the clients in a free way and also from the bottom, from the ground, to do the groundwork. Nora je ze střediska Plavíkův dvůr, rodné u Českých Budějovic. Nora is from the facility called Plavíkův dvůr, from Roudna, close to České Budějovice. Je to středisko, které má status střediska praktické výuky i doporučené hyporehabilitace. It is a center that organizes practical training and also focuses on equine facilitated therapy. Působí od roku 2007. This center has been functioning since 2007. Věnuje se vzdělávání dětí a mládeže s využitím alternativních metod při práci s koňmi. They also deal with the education of children and young people. They are using alternative methods when working with horses. Na principu etologie a environmentálního vzdělávání. Their education is based on the principle of ethology and environmental studies. V stádu 15 koní tu pomáhá dětem nahlédnout do koňského světa. There is a herd of 15 horses there that enables children to take an insight into a horse's world. Děkujeme Noře a prosím do středu Urzu. Thank you, Nora, and I'll ask the next horse to come to the center, Urzus. Černý kůň, Bremník, Urzus je kůň Merenský. Urzus is a black Merens horse. A se svou majitelkou, Denisou Rostovou, působí v přírodním klubu Lahovičky u Prahy. And Urzus is together with his owner, Denisa Rostová, from the club in Lahovičky close to Prague, přírodní klub Lahovičky. Tento klub byl založen jako společenství příznivců jezdectví a alternativních metod při práci s koňmi. And this club in Lahovičky was founded as a group of friends of equestrian sports and alternative methods when working with horses. A během roku zde probíhá pravidelná činnost v rámci pedagogické a sociální praxe. They are organizing regular activities during the entire year and they provide pedagogical practice as well. Kursus je kůň, který prošel několika stálým středisky, ale je stále v držení jednoho majitele. Urzus is a horse that has been a member of several herds and several centers, but it's still the same owner of the horse from the beginning. Jeho zajímavost je, že zkoušku skládá dvakrát, protože měnil prostředí. It is a specialty of Urzus that he passed his examination twice because he had to change the center. Je to hůl jak pro děti, tak pro dospělé. Urzus is a horse which is suitable both for children and adults.
a to účastní se i velmi netradičních akcí, jako je královský pochod na Karlštejně, v dobových kostýmech nebo oblíbený memoriál generála Castra. Ursus also took part, or regularly takes part, in some special events, for example, a royal trail to Karlštejn in period costumes or the memorial of General Custer. Děkuji Ursovi a prosím do středu Narcisa. So, thank you Ursus, and I would like to ask Narcis to come to the center. Narcis je Huffling, Malach. Narcis is a gelding of a Huffling breed. Je mu 22 let. He is 22 years old. Je velmi klidný, pracovitý. Prostorný krok, široký hřbet se hodí jak pro terapii dětí, tak pro v sedě, tak pro leže. Narcis is very kind, very calm and very hardworking. He has a very long stride and his back is quite bright, so he's very suitable for the therapy when you ride on the horse and you are lying down on his back. Neodmyslitelně patří do sportu a do paradrezury. So he's a great member of our horses in sports and para dressage. Na mezinárodní mistrovství České republiky Hufflingu se stal v roce 2019 vícemistrem ve vrstevních disciplínách. In 2019, he was the vice champion in Western at the International Championship of Huffling Horses in the Czech Republic. Narcis působí v centru jízda svobodných rytířů Jirkáše v Lochovicech, kousek pod Prahou. And Narcis is from the center called jízda svobodných rytířů in Lochovice, far from Prague. Je to středisko, které se věnuje hyporehabilitaci a parajezdecký. This is a center that specializes in equine facilitated therapy and para equestrian sport. Primárně se věnuje dětem se smyslovým postižením a s kombinovanými vadami. They especially focus on children with sensory impairments and combined disorders. Děti, které vlastně si vychovávají z hypoterapie, z hyporehabilitace, mají potom možnost přicházet do sportovního ježdění. And the children that took courses in equine facilitated therapy and hypotherapy, they have the opportunity later to take riding courses. And now I would like to ask Linda to come to the center. Linda je listna českého potrebníka a je ze stejného střediska. Linda is a mare of the breed of the Czech warm-blooded horse and she's from the same center. Je to kůň těžšího rámce s temperamentní povahou. She's a heavier horse and she's quite temperamental. A je tedy vhodná především pro dospělé klienty. That is why she's more suitable for adult clients. Je velmi milá, kamarádská. She's very kind and friendly. Aktivně se účastní paradresových závodů. She's an active participant of para-equestrian competitions. A letos na ní získala její mistrovství druhé místo v paradresuře. And she ranked in second today at the championship of the Czech Republic in para-dressage. Děkuji Marině za předvedení a poprosím do středu Robka. Thank you Linda for the presentation and I would like to ask Robka to come to the center. Představuje se vám Balach, černý Balach, národní kulturní Balach. Je to kladrubský, starokladrubský kůň. You can see a black gelding, Romke, who is 12 years old and from the old Kladrubian black horse breed. Je mu 12 let. So he is 12 years old. A má přezdívku pan úžasný. And his nickname is Mr. Big. Nebo také pan božský. Also the admirable. Přesto všechno, že vidíte, že je spíš tmavý hnědá, nepopisován jako vraní, což je typické pro starokladrubské koně. Although you can see that it's a dark horse, he's described as black. A jeho zařazení do hyporehabilitace potvrzuje všestranou využitelnost těchto koní. And
tonight, you can see that by his being a member, active member of the Equine Facilitated Therapy, he is very versatile. Je to rodinný kůň. He is a family horse. Který je vzdělávám v principech klasické dresury. And he is educated according to the principle of the classical dressage. Je ježděn bez udidlově. He is being ridden without the bit. A také pracoval v rehabilitaci. And he's also, or used to be active in equine facilitated therapy. A nyní prosím do středu Sáru. Now I would like to ask Sarah to go to the center. Sarah je ze střediska Združení SRAS, Společně za radostí a zdraví z Prahy. Sarah is from the center SRAS, Společně za radostí a zdraví. The center is in Prague. Združení SRAS letos slavilo 25 let trvání. The association SRAS celebrated 25 years anniversary since its establishment this year. Zaměřuje se na environmentální vzdělávání. It focuses on environmental education. Pořádá semináře, výukové programy, praxe, publikuje, jak má vlastně jezdeckou školu. It organizes workshops, educational programs, practices, publishes various articles and has an equestrian school. Typické pro toto združení je, že pracuje s kolmi z genových zdrojů, mezi které patří právě vůcovský kůň. It is typical for the center that they work with special breeds of horses, such as Hutzul breed of horses. Takže Sarah je 23-letá kysná, s vynikajícím původem, zařazená do genetických zdrojů. Sarah is a mare. She is 23 years old and she's from excellent genetic sources. So she has an excellent pedigree. Je zařazená do hlavní kolonové knihy. She's a part of the main pedigree group. Má splněné mnohostranné výkonnostní zkoušky. Pocitná výkonnou. She passed several specialized examinations. Sarah je výjimečná s ohledem na plněnou příslušnost. Z hlediska své stavby je není typická. Sarah is very exceptional regarding her genetic origin and she's a bit untypical regarding the setting of her body. A u Sáře musíme říct si poslední, a to, že v loňském roce se stala vítězkou ankety České reprezentační společnosti o nejsympatičtějšího koně ve střediscích České reprezentační společnosti. And we have to mention one more thing. Sarah got an unusual award. She became the most popular horse of the Czech Equine Facilitated Therapy Association in the voting. Děkujeme Sáře. Poprosím do středu hodně z dobského háje. Thank you very much, Sarah. And the next one is the beat dobského háje. Vidíte, pane na koni, který není zcela typický pro Českou republiku, je to fjordský kůň, ale hodně si svou prací se předvedení zde na přehlídce opravdu zasloužili. You can see that this breed is not quite typical for the Czech Republic. It's a hugi, it's a fjord horse. Hugi je 11-letá kresná, která v rehabilitaci pracuje od svých 4 let. Hugi definitely deserves to be here. Hugi is a mare, she's 11 years old, and she's been working in hypnotherapy since the age of 4. Díky přátelské povaze, neskutečné trpělivosti a velké ochotě pracovat s lidmi je celým členem týmu. Hugi is very friendly, very kind and patient and she's very willing to work together with people and she's a very precious member of our team. Klienti, kteří na ní jezdí v rámci rehabilitace, mluví o pocitu bezpečí a velkém klidu, který tento kůň vyzařuje. The clients in hypnotherapy appreciate the great sensation, the great feeling of calm and safety that they get from Hugi. Hugi je ze střediska Kabalinus v Praze. Hugi is from the Kabalinus Center in Prague, která funguje od roku 2008. And the Kabalinus Center has been active since 2008. Hlavním zaměřením tohoto střediska je poskytování hypoterapie ve fyzioterapii a ergoterapii v rané péči. The main aim of the center is equine facilitated therapy in physiotherapy and occupational therapy in early care. A fyzioterapeuti, kteří působí ve středisku praktické výuky,
vedou kurzy v českém a anglickém jazyce. The physiotherapists who are active in the center, educational center, lead their courses both in Czech and English. Děkujeme. Hugi, poprosím Barty. Thank you very much, Hugi, and I would like to ask Barty to come to the center. Do středu přichází Barty. Will be in the center in a minute. Je to podílon Belš, Belš pony. He is a Belš pony. A je to on, kterému je 19 let. Artie is 19 years old. A pracuje ve zružení Eponáv, tak jako Besina a Gary. And Artie, Besina and Gary also comes from the Epona Center. Proto je ten první kůl, který v Eponě byl vybírán cíleně pro výborné aplikace. Bart is the first horse that was especially targeted as suitable for equine facilitated therapy. Přestože mu je 19 let, tak je dostal velký ruškál. Even though he's already 19 years old, he is still very naughty, as you can see. Přesto velmi spolehlivý v každém. But still he's very reliable in every session of equine facilitated therapy. Jako jeden z prvních skládal specializační zkoušky. He was among the very first horses who passed the specialization exam in 2011 already. Thank you, Barty, and you would like to ask Vendelinka to come to the center. Vendelinka. So you can see Vendelinka who's coming to the center now. Vendelinka je v typu pony. Vendelinka is a pony type horse. Spíše v typu šetlenského ponyho, jak vidíte. She looks like a Shetland pony, like you can see. Je šestiletá. She is 6 years old. Velmi zvídavá. She's very curious. Zdravá, neunavná. And she's tireless. Nohy paraprytace je zařazována druhým rokem. It's her second year in EFT. A je vhodná jak pro dětské klienty, tak například pro kontaktní terapii se seniory. She's both suitable for child clients as well as for contact therapy with elderly people. Děkuji, pracuje ve združení Vladiku Hudhůru, Broudné a České Budějovice. And she's in the center by the good war, but now close to České Budějovice. Děkuji Vendelince a poprosím posledního koně z naší kolekce, Kristýnku. Thank you very much, Vendelinka, and I would like to ask the last horse to come to the center, that's Kristýnka. Můžete si všimnout toho rozdílného pohybu obou krysniček, přesto všechno, že jsou to malé drobné kobylky, každá se pohybuje jiným způsobem. A to je právě to, co se dá v výborné aplikaci využít. You can see, even though those two mares are quite similar in stature, their movement is completely different, and this is why those differences are so suitable for equine facilitated therapy. Kristýnka je spíše odvážná. Kristýnka is a horse who is quite adventurous. Ale jako i sedělatá. She's a mare, she's 7 years old. Velmi drobného vzrůstu. She's quite tiny. A její majitelka o ní napsala, že je to citlivá kobylka, která našim klientům poskytuje mnoho prostých zážitků díky své poslušnosti, zvídavosti a radosti ze života. The owner of Kristýnka says that Kristýnka is a very sensitive man that offers many excellent and beautiful experiences to the clients of the center because Kristýnka is so obedient, so curious, and she's so happy. Děkujeme Kristýnce. Thank you very much, Kristýnka. Zastavíme. We can stop now. A nyní může přijít poprosit. Now it's time for applause.
CEFTA Prague je jedna z disciplín specializační zkoušky na tyto komise na tyto zroky připravování. Děkuji všem předvádějícím a prosím za Gary odchod. This is one of the parts of the specialization exams, so the horses have to be used to those sounds of applause as part of the examination. So I would like to ask the horses to leave the hall and start with Gary. Takže první odchází Gary, Českomoravská belgická kresna se Zuzkou Prokopovou. The first one leaving is Gary, Czech Moravian man. Jako druhý pan úžasný, Sýtlou Bartošovou. Then it's Mr. Baker. Jako třetí odchází Besina s Markétou Píšovou. Za ní kráčí Nora s Klárou Šedivou. Ursus s Denisou Rosovou. A učí se také Sára s Terezkou Zahradičkovou. Narcis s Amalakou Maškovou. The next one is Narcis a Amália Mašková. Linda s Míšou Maškovou. Linda a Míša Mašková. Odchází Hugi s Klárou Kubušovou. Hugi a Klára Kubušová. Bárty s Martinou Janzovou. The next one is Bárty a Martina Janzová. Kristýnka s Magdalenou Mrzenovou. A Vendelinka. A Vendelinka s Markétou Šestouberovou. Děkuji vám všem za otázku a za chvíličku připravení další programy. Thank you very much for this presentation and the following agenda is going to start right now. Kamila is very important for our company because she's the testing commissioner, or the head commissioner.